Máš k čemu? Jednak. Díky, kdybyš to pro nás máte, tak ty vole, to bylo nastavené hodně. A jsem... Takže si vědeme, jako na pak dělby závěry. Ale jo. Nejbys na ten fotbal se všel. To byl konec zápasu, nebo co? Tak se to musí rozehrávat. Ty jak jsem to neviděl. Já bych to říkal, že to To je dobrý. A to mám přiblížený. Koukej ho dát. Dáme, dáme! Dáme góla! Dáme! Pane bože. A já jsem si to taky myslel. To bílý je branka, prosím tě. Ty vole. No, dokážeš to zelený hodět. Máš to za plato, holku. Nejde nedáš. Nedá. Chytej, pojď. Nedá, nedá, nedá. Než bude připravený. Dáme góla, dáme! Dáme! Jdeme k paučí. Třetí série o konce. Stejně nedáš! Macháčku, jestli ho nedáš, tak už tě nedáš na on. Maki, Maki, dáme, dáme! Tak
když uděláš ten kruh. Pan Žemene! Nechce se jít, nechce se jít. Já ti dám zdržovat! Počkej. Já to je docela znervozně, ale když jsi tak patá série. To bych snad ani nechtěl kopat. Branko! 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 Duša, kde je věc? Chytneš! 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 Penálta, která zhodne o tom, neschodíme. Jestli série bude pokračovat, penalty, tak ještě rozhodnout. Nebo si Klášterec připíše bod navíc. Golman proti Golmanovi. Jo! Takže díky penaltovému rozstřelu nakonec zůstávají doma alespoň dva body. Potrefa Davida Koukola, dobrý dva body. Michala Rouse, Pitáře Bavera. Jsme na penalty vyhráli. Zaběžňu do prčici. Jak to? Dva. Ještě než se rozejdete, tak vás pozvu na příští zápas. Který budeme hrát. Tady až zavřou. Za 14. Rozostřuje se to furt. 1-1, 4-3. Tentokrát. No, ne, 3-2. Velikonočka. Tam 4. Do těch voleb počkáme. Pak to je, že tak se to.